Zdravím všechny diváky, diváčky, mé jméno Agenták a já vás dnes vítám u úplně oddechové hry Cat Mario. Jdeme na to. Per. What the fuck? Teďka bych se rád kouknul do kamery, ale nekouknu se tam, protože se soustředím jak prase. Ty kráso. Ne, Vendali, já tě porazím. Já tě tak porazím, až budeš úplně porazitelný a já budu úplně neporazitelný. Nic tady na mě nevybavne, kámo. Nic tam nebude. Běžte pryč, strašidelka, kostrouní, lepkouní a či holčičky, nebo co tam všechno bylo. OK, máme tady další otázku, nebo anketu, nebo... Tady to víte, co myslím. Takže mám tady nosit růžové křiklavé oblečení nebo nosit sandály s ponožkama. No, mělo byste to mě vědět, ale já nosím sandály s ponožkama. Takže to nebudu rozhodně nějak rozmýšlet a rozhodně budu nosit sandály s ponožkama. Protože jsem jako důchodce, který má úplně největší svek a já jsem prostě v jejich partě, takže to nesmím prostě porušit, chápete to? Kam se, že jo? Tak se tady, prosím, nic. Všechno tady bude mírumilovnej medvídek. Tohle nebyl medvídek, tohle nebyl růžový medvídek, tohle byla zlá holčička, která mě chtěla možná i znásilnit. A měla menstruaci. Lulali lalala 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 lalala. 15,18. Tolik, dámy a pánové, tolik tam chybělo k novému rekordu, ale já prostě ne. What the fuck? Můžu si vzít víno? O můj bože, já se tady jdu rovnou ožrat. Nezajímá mě, že tady mě někdo honí, nebo já... Doufám, že to bylo venku. Doufám, že to nebylo z té hry. Dobře, tak to nebylo venku. Tohle bylo ze hry. Tak halo. Radí, žil bez YouTube, anebo bez Facebooku. No, tak tady to je sakra velká, úplně moc těžká otázka. A teďka si vemte, že kdybych vlastně nežil bez YouTube, tak tady není tohle video. Ale kdyby nebylo Facebook, tak se prdeli. Se to opět dáme, pánové, rozjíždí! Jej, teďka to úplně dáme, pánové. Jej, diváci a divačky, či vetřelci a vetřelkyně. Či mimozemštěnkyně, anebo nevím, co to tady, sakra melu, ty vole, ne, co to bylo? A dveře. No tak tohle nebudu otevírat ani za zlatý prase. Jej, tady mě jdu menstruaci, já vím, že jste mi to vydámy, holky, vy jste mi to tam psali, že bych mě přestal menstruaci. Ale tady to je p***. What the fuck? Makaraka. Já nechápu, jak jsem mu dát 18, já to fakt nechápu. Máme zlatý cíl, oh yeah, to se mi bude hodit, určitě podplatíme nějakou tu nestvoru. To bylo v pohodě. What the fuck? Co to bylo? A konečně se jdeme vrhnout na tělo, na co jste se určitě všichni těšili. Proboha, co to je za holka? Teď barva pleti, nebo spíš, no jasně. Jo, to mi připomíná tohle. Tohle je pravý Hulk. Tak, nebudeme zavírat. Protože on se to zavře samoukrně, zavře, protože já si myslel, že to je nějaký temný sámek, který se umí, nebo je spíš živej a umí po sobě zavírat dveře. Který zámek, poprvé, jestli máte zámek, řekněte mi, že neumí zavírat dveře. To je úplná blbost, prostě všechny známky
umí po sobě zavírat dveře. Nemusí to dělat vy, oni to dělají za vás. Jsou tak hodný a ohleduplný na rozdíl od vás a zavřou vám. Ne! Teď mi to došlo, dámy a pánové. Víte co? Ten Slenderman není tak Slenderman, ale je to Slenderwoman. Protože má zase menstruaci, proboha, ta menstruace je úplně všude. A vlastně, jak má vlastně, ne, to je u těhotenství, ale to je jedno. Prostě potřebovala pivo, nevím proč, ale potřebovala pivo. A já jsem jí to nedal, tak ze sebe dostává krev, to už nic známe. Ale novinka je, že už ze sebe dostává i nějaký těla. Dámy a pánové, už víme, jak mizí ty těla. A právě jsme jedno našli. Tady máme pana mrtváka. Pan mrtvák se tady opaluje. Slyším pana komára. Ale tady pan mrtvák se opaluje ve tmě, kterou dokážou jenom mrtváci. Bacha na to. To neumí všichni, to umí jenom mrtváci. Dámy a pánové, teď jsem přišel vlastně na pointu této hry. Jsou tu dva lidi. Já jsem ten třetí. Jsem tady přebytečný, bohužel. Takže odebereme se. Máme tady dva lidi. Jedna je žena, která má menstruaci. Odebereme jí. Sorry. Kterému patří vlastně tento zámek. A nechce pustit tuto ženu ven. A my ji musíme nejspíš osvobodit. War in Minecraft. Vendali, že jsi tady byl? No to ne, ne. Koumíte se, co jsem našel. Já jsem to sebral? Oh shit, tak teďka jde už po mě i Vendali, protože jsem mu sebral jeho jedinou Minecraft kostku, kterou kdy měl. Sorry. Skimming nuts in the mouth, squirrely girl.